Tak kde se to teď nacházíme? Teď jste normálně na hranici na křížovém kameni. A tady je přesně, tady začíná Čechy, Německo, hup, hup. Aha. Takže nádhera. A na počasí super, viď? No, děláme dobrý klobásky. Aha, a pro koho to je? No, pochopitelně pro účastníky. Pro účastníky čeho? No, skilloufu. Tak, no, účastníky, který jsou tu na lyžích. To je. Na lyžích, ne pěšky. No, ale skuter má taky lyže, ne? Líbí se ti to? Krása. Pro vás žádnej, tam nikdo není. A jste tu pravidelně každý týden? No, střídáme se. Které dny? V neděli. Od kolika máme? Od 10 do 4? Ano. Do 4 v zimě, v létě. A v létě v sobotu. Do 5. No. Takže jednou týdně v létě v sobotu. Jo? A v zimě? V neděli. V neděli.